Vítám vás u nového videa na kanálu Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak zobrazit sekundy v hodinách na hlavním panelu v systému Windows 10. Jako první půjdeme do vyhledávání výrazů ve Windows. A tady si najdeme aplikaci Editor registru. Otevřeme si tuto aplikaci, nebudeme nějak složitě přicházet v této aplikaci, ale do popisku videa vám dám tuto přesnou lokaci, kde budeme dělat nový záznam, takže stačí do popisku videa, tady si skopírovat toto znění, takže stačí si to pouze skopírovat. Poté se vrátíme zpátky do editoru registru a stačí vymazat. Tady budete mít počítač, tak stačí to vymazat, dát ctrl V, dát enter. Tak a tady se nám otevře e, přesná lokace, kde budeme přidávat nový záznam. Klikneme levým tlačítkem a zaklikneme nový tady klikneme na hodnota dvort 32 bitová. Takže v popisku videa si skopírujete tento název, poté se vrátíme zpátky do editoru registru a my už tady budeme mít tu novou hodnotu, kterou jsme si vytvořili, takže stačí na ní kliknout levým tlačítkem a dát přejmenovat. Zadáme ten výraz, který bude v popisku videa, dáme Enter. Najedeme si na ten daný záznam, který jsme právě vytvořili a klikneme na něj levým tlačítkem. A dáme změnit. Tady je důležité změnit údaj hodnoty a změníme ho na 1. Takže poté, co tady budeme mít 1, tak dáme OK. Tak a jak můžete vidět, tak ještě tady nemám sekundy, takže půjdeme do správce úloh. Poté, co budeme mít tuto aplikaci otevřenou, tak si najdeme Průzkumník Windows a klikneme na to levým tlačítkem a dáme restartovat. Tak a jak můžete vidět, tak už tady máme sekundy. Takže pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto tutoriálu, tak neváhejte a svůj dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.